Co jsi jim dělal? Co jsi jim dělal těm pejskům? Co? Já jsem ho bouchal. Jak jsi ho bouchal? A on chtěl chytit ten polštář. Prosím tě, ukaž, co jsi mu dělal. Takhle si ho bouchal, jo. Teď nic nevidíš, Šiško. Nech si tu čepici. Nasaď si ji pořádně, jo? Vzadu si ji stáhni. Tak. Tak ukaž, jak jsi ho bouchal. A on na to Barte, fuje to. Fuje to, Barte. Sally. Barte, fuje to. Fuje to, Barte. Barte, fuj. Fuje to, Barte. Fuj, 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 fuj.